Novou starostkou města Otrokovice se stala Hana Večerková z Hnutí ANO. Sportovcem roku byl vyhlášen veslař a juniorský mistr světa Radim Hladík. A do konce září bude kvůli rekonstrukci uzavřen nadjezd na Bahňák. Dobrý den, vítám vás u sledování zpravodajství televize Otrokovice. Město Otrokovice má novou starostku. Stala se jí dosavadní místostarostka Hana Večerková z Hnutí ANO. Zastupitelstvo města Otrokovice také zvolilo dva nové místostarosty a nové dva členy rady města. Děkuji všem za projevenou důvěru. Doufám, že nikoho nesklamu. Se svými kolegy si myslím, že máme jasně dané, kam budeme směřovat. Máme sepsané programové prohlášení, máme nějaké volební sliby, které chceme splnit, takže budeme v tom usilovně pokračovat. Co vás čeká v nejbližší době za investice, za problémy? Takže investice, máme největší investici do opravy mostu, nadjezd, to začne vlastně už teď příštím týdnu, kdy bohužel nás potrápí dlouhodobá uzavírka, která bude asi až pravděpodobně do konce září. To je jedna věc, ale potom nás čekají další výzvy, jako je například modernizace železnice, nebo dostavba jeho východního obchvatu. I když toto nejsou přímo investice, které my realizujeme, ale uskutečňují se na našem území, takže bude to určitá komplikace pro nás, pro všechny. A jinak plánujeme spoustu drobných investic a oprav a doufám, že se nám bude dařit. Trochu odlehčeně, nebojíte se té mužské nadvlády? Nebojím, určitě ne, protože si myslím, že jsme docela dobrá parta a budeme držet při sobě. Pevně v to doufám. A taky doufám, že chlapi budou galantní vůči mně a tolerantní. Sportovcem města Otrokovice za rok 2018 se stal veslař Radim Hladík. Ten v uplynulém roce získal juniorské tituly mistra Evropy a mistra světa v párové čtyřce. Nejlepším družstvem byla vyhlášena atletická dorostenecká štafeta mistrů České republiky a do symbolické síně slávy vstoupil fotbalový trenér Jan Tulach. Tak první místo, Radim Hladík, teď do Otrokovice veslování. Tak určitě si toho moc vážím, že jsem byl vyhlášený jako sportovec z Otrokovic. Doufám, že se mi ještě poštěstí stát na pódiu a uvidíme. No. Když si vzpomeneš na to mistrovství, kde jste získali zlatou medaili, co se ti vybaví? Tak určitě všichni ti lidi, kteří vlastně tam byli z České republiky, protože vzhledem k tomu, že to bylo v Česku, tak jich tam bylo strašně moc a šlo slyšet už ještě 700 metrů do cíle, jak už celá tribuna burcuje a ženou nás dopředu. Kdy jsi poprvé uvědomil v cíli, že jsi mistrem světa? Tak chvilku to trvalo, hlavně před náma vlastně jeli holky párovku, těm to nevyšlo, takže jsme byli takový vyukaní z toho, ale pak nám to došlo a byl to skvělý pocit. Já mám dojem, že boslavský sport v Otrokovicích byl vždycky na vzestupu, že jo? Já mám dojem, že to naopak roste, že asi jsou jiný podmínky trošku, jak jsem už tady předeslal v tom mým proslovu, že my jsme tady lodě, na kterých jsem pak musel dělat kontrolky, vůbec neměli v Otrokovicích a ten lodní park je základ všeho, a aby měli na čem veslovat, aby měli podmínky, ale hlavně se ukazuje, že jsou tady dobrý trenéři, který umějí vychovat veslaře, tak jako nás Jura Kubíček vychoval, který skončí v reprezentaci a možná i na olympiádě. Přeju jim to moc, protože to je pro každého sportovce velký cíl a velký sen se dostat na olympiádu. Myslíte si, že ti mladíci to někam dotáhnou třeba jako vy? Já jim to přeju, moc jim to přeju, je to, bolí to samozřejmě, ale stojí to za to. No, jsem rád a děkuji všem, kde se o tom jako měli na to zájem a podpořili mě, no, tak jako. Ale i kdyby to nebylo to ocenění, mě dělalo radost s těma dětma pracovat, že to je radost. Jsou ještě všichni takový opravdový, než se potom v té pubertě trošku změní, takže s těma malýma je to úžasná radost, to jako. Co vám to dává právě ta práce s mladýma, protože vy jste kolikrát vidět na trávníku, jak běháte s kapesníkem za těmi nejmenšími, utíráte jim nosy a pak je tlačíte do toho fotbalu? No, protože se jim musí zavazovat taky tkaničky, protože ty pětiletý, šestiletý to ještě většinou neumí, vždycky přijdou, pane trenére, a tak dále.
Tak to je prostě, ty pětiletý, šestiletý děti, tam jde o to, aby měli rádi pohyb, protože v dnešní době ty děti, když už jsou potom větší, tak se toho pohybu docela zbavují a to je škoda, protože dnešní doba je třeba taková, aby ten pohyb si zachovali, i když samozřejmě, já nevím, ty mobily a počítače to prostě k té době patří. Ale jak já říkám, aspoň hodinu denně pohyb a pak můžeš jít k tomu počítači nebo k mobilu a tam si něco hrát. Ne, že rovnou jako celou dobu ze školy jdeš rovnou k tomu a tak to je. No. Příkladem, já taky běhám už 39 let, 1. dubna začnu 40. rok, doufám, teda si zdravotně vydržím. Pak můžu říct, jako běž sportovat nebo pojď se mnou ven, jako, protože kdo sedí v křesle a jenom říká, hele, běž si zasportovat a sám nedělá nic, nedej bože, ještě kouří, no tak to potom jako je špatný. Příklad. Všecko dělá příklad, no? Za tu moji zkušenost jako trenérskou můžu vykládat, co chci, ale když to ne to, tak neudělám nějaký nebo nedám nějaký příklad někomu, tak je to špatný, to je jako jasná věc. Závod byl hrozně překvapující, protože jsme vůbec nevěděli, že bychom mohli nějak dopadnout. My jsme tam vlastně jeli jenom tak si zazávodit, takže bylo ohromné nadšení hned v cíli a obětí a všechno. Takže to bylo krásné. Pořád se hovoří o tom, že by mladí lidé, děti, žáci, studenti se měli více věnovat sportu. Je těžké se přinutit k tomu každý den trénovat? Občas jsou dny, kdy to je těžké, ale je to zároveň zábava a skvělý kolektiv, takže já chodím na tréninky moc rád, takže rozhodně doporučuji začít sportem, se sportem a atletika je skvělý sport, podle mě. Je možné vzkázat ostatním, kteří aktivně nesportují, že i ten mobil a i sociální sítě se dají skloubit s těmi tréninky a závody? No samozřejmě, celá noc je volná, ne, je to úplně v pohodě, žiju dvojí život, ale skvěle se to dá zvládnout a je to v pořádku všechno. Tak asi větší radost byla z té republiky, protože anketa to je vždycky takové trošku jako na názoru spousty lidí. Tam se to těžko dá porovnávat, ale určitě hlavně, ať mají radost kluci z toho, co dělají. Čekali jsme, že to nebude druhé, mysleli jsme, že to bude třetí, no ale takže druhé, tak je to o to lepší. V jakém stavu je v současné době otrokovická ženská házená? No, tak momentálně to není zrovna růžové. Po polovině soutěže jsme druzí od konce, takže musíme teďka na jaře trošku zabrat, ale já myslím, že se nám to snad podaří. Je stále těžší sehnat mládež do oddílu? No, tak samozřejmě je to, není to jednoduché. Dneska mají děti úplně jiné starosti zřejmě, ale celkem se nám to daří. Já si myslím, že ty týmy žákovské a dorostenecké máme celkem naplněné, takže si myslím, že o budoucnost se nemusíme bát. Vedení města je nadšené. Úžasné výkony a byl to dneska krásný večer. Doufám, že bude inspirovat další mladé začínající sportovce ještě k lepším výkonům. Jak hodnotíte úroveň otrokovického sportu? Když jsme schopni vychovat mistry světa, mistry Evropy, olympioniky, reprezentanty České republiky, takže jsme na vysoké úrovni, bych řekla. Bude pokračovat i dále podpora města sportovců? Určitě, určitě. Já si myslím, že to je nezbytné. Všichni se musíme hýbat, nějaký pohyb je důležitý. Ať už je to profesionální, poloprofesionální nebo hobby. Vy sama jste maminka sportovce roku Otrokovic za loňský rok. Jaké to je mít doma aktivního sportovce? Je to náročné v tom smyslu, že mě potřebuje jenom, aby měl navařené, vyprané, vyžehlené, vypravit ho na závody, odvést, přivést a tak dále. Takže jako čas mi to celkem bere, nicméně to dělám strašně ráda, protože to je jediné, čím ho můžu podpořit. Takže jako maminka úspěšného sportovce byste doporučila rodičům dát děti na sport? Určitě. Já si myslím, že to je to nejlepší, co můžou udělat. A hlavně, ať nejenom sportují, ale ať mají i jiné povinnosti s tím spojené. Třeba jako já si pamatuju jako dítě, že jsem musela zametat loděnici, čistit vesla, lodě a tak dále, uklízet si šatny a myslím si, že toto k tomu patří. Otrokovický sport je bezesporu na takové úrovni, jaké ještě skoro nikdy nebyl, protože máme tady tolik kolektivů a tolik sportovců, kteří dosahují jak domácí scéně, tak na mezinárodní scéně takových výsledků, že se můžeme jenom pyšnit to, co tady máme.
Především v té drobné mravenčí práce těch trenérů a těch představitelů těch organizací, kteří se starají o ten rozvoj sportu, a nesmím zapomnět taky na finanční dotace, bez kterých by se dneska sport neobešel, to znamená především dotacím z města, podpory z města, jak investiční, tak neinvestiční, dotací taky z kraje a z ministerstva. No, dnešní vyhlášení sportovců bylo fantastické. Už dlouho jsem se takhle nepobavil a gratuluju všem oceněným a ty výsledky prostě jsou báječné. Báječné. A člověk se dostal do prostředí tolika legend sportovních, že opravdu to byl krásný večer, takže Otrokovice a sport, to prostě patří k sobě. Od 18. února bude zcela uzavřen nadjezd směrem na Bahňák. Důvod je prostý. Desítky let starý most je ve vysoce havarijním stavu a musí projít důkladnou rekonstrukcí. Proto bude až do září, kde je plánováno jeho otevření, zavedena řada dopravních omezení. Nadjezd je ve stavu značné opotřebovanosti. Některé konstrukční části jsou až ve stupni 7, to je stupnice opotřebení, 7 je havarijní stav. Rekonstruovat se bude po 50 letech, takže opravdu vydržel hodně a doufejme, že dalších 50 let vydrží. Snaha byla omezit provoz minimálně, nicméně jsou tady faktory, které ovlivnit nemůžeme. Prvním faktorem je harmonogram výluk Českých drah, správy železniční cesty, který je dlouhodobě schvalován dopředu a my se mu musíme přizpůsobit, to je jedna věc. A druhá věc je ta, že prakticky veškeré stavební práce se budou týkat nosných konstrukcí toho mostu a únosnost mostu v tuto chvíli je velmi snížena a pracovat na nosných konstrukcích ještě za nějakého částečného provozu by bylo tak velké bezpečnostní riziko, že si ho nikdo není ochoten připustit. Takže most bude muset být na určitou dobu uzavřen. Snaha je, aby to bylo minimální dobu, nicméně bezpečnost je primární. Tak to byly aktuální zprávy z Otrokovic a já mám pro vás ještě jednu kulturní pozvánku. V Otrokovické besedě se 13. března uskuteční divadelní představení Skleněný zvěřinec, kde v hlavní roli účinkuje Simona Stašová. Tak se přijďte podívat. Na viděnou.